Jmenuji se Rosislav Koštěl, jsem váš senátor za Břeclavsko a dnes jsem si pozval na přátelskou debatu velmi významného mladého člověka, který je ředitelem základní školy Valtice, jmenuje se Josef Bališ a já jsem si ho pozval, protože z mého pohledu jako takového dinosaura je typ takového ředitele mladého renesančního, který, který hraje, hraje, má svoji kapelu, zpívá, dokonce nové album, které vydává, se jmenuje Zpívající ředitel tak je to kom, také komunální politik, tak je to prostě tak, taková renesance, že, že, by bylo škoda ho nevyspovídat. Takže Pepo, ahoj, zdravím tě tady. Ahoj, v první řadě děkuji za pozvání, díky, že se zajímáš o školství. A jak jsi říkal, dovol mi prosím dáreček, protože já jsem zpívající ředitel a teďka vydávám album stejno jméne, které se jmenuje Zpívající ředitel a já bych ti jedno chtěl darovat, takže to je pro tebe. A už jsi dostal někdy ředitelskou pochvalu ve <laughs> škole. Ne, tak, tak dobrý jsem nikdy nebyl. Tak tady, <laughs> vážení pane senátory, udělej ti ředitelskou pochvalu. S každým no, to jim to se je bomba. dneska, tak Hele, pro tebe. za to <laughs> To je fakt pecka, Takový úvod jsem nečekal a uh, musím to tady ukázat na kameru. Úžasný i, i dobrá fotografie, <laughs> e, takže jo, pojďme do toho. E, krásné téma, já musím říct, že co se týče oboru školství, tak jsem skutečně jako velký lajík, já se cítím dobře v jiných tématech, technických, vodárenských, zemědělských a tak dále. A tohle je takové, takové téma, kde využiju takového taháčku a rád, rád uslyším na nějaké odpovědi. Samozřejmě může se mě ptát taky a na co chceš. Současný stav v školství na Jižní Moravě, jak, jak to vidíš ty? Podotýkám znovu, jako úplně nová krev, mladý, mladý člověk s bezvadnými nápady, tak jak vidíš to školství na Moravě? Děkuji, já mám srovnání, sedm let jsem učil v centru Prahy a teď jsem přešel vlastně na základní školu do Valtic. Myslím si, že se dá bavit spíše o celé v České republice, že třeba na Jižní Moravě výrazně jiná ta situace, než v Praze třeba, třeba není, nebo někde jinde v Čechách. Možná trošičku jsou uh, rozdíl velká města a uh, menší města. Ale jinak jsem takový optimista. Já si myslím, že České školství je, jde dobrým směrem. Teď se chystají velké změny rámcového vzdělávacího programu, podle kterého mají základní školy učit. Já jsem fanoušek tady toho nového směru, kdy učitel nemá být už ten jak jsme se bavili v zákulisí Igor Hnízdo, ale spíše takový jako průvodce tím poznáním. Myslím že si, že to jde dobrým směrem, ale jsou tam nějaká velká rizika, která ještě nemáme úplně zmáklá v Česku. A jako třeba inkluze si myslím, že byla lehce jako nedomyšlená. A je tam takové riziko, že nám hodně vzroste soukromé školství, na úkor toho státního. Takže toho, to je, to je jako podle mě trošku alarmující situace, které se si hmm. musíme obávat, ale pořád si myslím, že to jde správným směrem a že české školství to zvládne a posune se vlastně trochu směrem na sever, protože třeba ve Skandinávii je skvělé to školství, fungující, respektující přístup, děti se rády vzdělávají, chodí, chodí do školy rády, přitom tam mají obrovské problémy jako emigrace, a zvládají to. Takže já si myslím, že my taky máme na to, abychom to zvládli. Jo, to je velice zajímavé, protože já jsem právě zastánce tady toho učitele hnízdo, jako bouchno do tabule a všichni, všichni musí vyděšeně sedět v lavici a, a, tak trošku si myslím, že ta dnešní generace, a to říká vždycky každý starý, starý člověk, že ta generace je taková nějaká jiná, zdivočelejší a já bych je rád třeba i umravňoval, ale hm, to je skutečně zajímavý téma, že někde, někde to může fungovat ta moderní výuka. Nicméně, nicméně jak to teda vidíš, troufáš si říct, že, že, vlastně i ta rozpovíkaná generace je ochotná respektovat moderní trendy bez nějaké hnízdovské, hnízdovského děšení a strachu z, toho, z té autority? Já jsem přesvědčený, že ano. Myslím si, že, že ty děti mají mnohem navíce, než, než si myslíme. A dokonce už husité mluvili o skažené mládeži, takže si myslím, že to provádí úplně každou tady tu, uh, tu generaci. Jasně. A často právě se mluví o alternativním vzdělávání a o té klasice. To, o čem si mluvili, je ta klasika s tím, že ta alternativní vzdělávání je pak takový free, úplně volno, myšlenkářský, jako protipol. Nicméně já si myslím, že je nejlepší najít jako čistý nebo, nebo zdravý kompromis a spíše ty alternativní prvky, které by podle mě třeba ani neměly být vlastně nazývány alternativními, dát do toho normálního školství, tak aby to bylo pro tu mladou generaci, aby to přijímali, aby to šlo třeba i bez těch uh, fyzických trestů, které už snad jako v českém školství jako nikde moc uh, nefungují. Ale přitom je tam uh, ten respekt a úcta k tomu učiteli obrovsky důležitá. Právě trošičku mě, trošičku mě chybí ten respekt té dnešní generace vůbec ke starším lidem a, a k, k uniformě, k řediteli školy, k učiteli jako institutu. To mě tam chybí. A já vždycky si když nad tím přemýšlím a není to můj obor, jako ani pedagogika, ani žádný sociální vědy, nicméně přemýšlím, co se vlastně děje z té společnosti a mnoho generací přede mnou, ještě za mě a možná i chvíli po mně, tak vždycky to bylo tak, že se překonávaly nějaké překážky. Že jo? Došel člověk ze školky do školy, změna, nějaká životní změna, a potom vlastně to byly nějaká první stupeň, druhý stupeň. Vždycky mě říkali, uč se, jestli, jestli budeš blbej, tak půjdeš v lopatě. A, takže jsem se trošku bál, byly příjmačky na školu, že jo? Mm -hmm. pak pak následovali pro spoustu generací maturitní zkouška a pak následovali zkoušky na vysoké škole. A teď mně připadá, že mi to té mladé generace hodně umetáme a říkáme, já jsem sám byl svědkem, jak jsou ty trhy školské, kdy, kdy tam byl problémový žáček na, na, na učňovské škole. Měl tříletý obor uč, učňovský a tam mu jeden, ředě, jeden učitel řekl dejte ho k nám, my mu uděláme maturitu. Tak si myslím, že tak trošku dlážíme, dlážíme těm dětskám ten život a oni pak nezvládají ty stresové situace a trošku to vnímám to, tu alternativu, jo? že jim neříkáme, tohle je úkol, tu laťku musíš překročit a oni si zvyknou na ten pohodlný život a pak se ze všeho hroutí. Mám špatný pocit z toho? Ne, máš správný pocit, jenom tohle je špatná alternativa, to je nezvládlé. Pokud to dítě ten respekt jako nemá, tak to je prostě špatně. Jo? A jsem velký fanoušek třeba paní Nováčkové, která napsala knihu Respektovat a být respektován. Tam se přímo o tomhle mluví, takže ten respekt je tam obrovsky důležitý. A já věřím, že ten respekt jde získat i bez autoritativního přístupu. Jo, no jo ale to, ta... to je zase o těch silných osobnostech, ano, které, ano. které by měly být na tom školství. Ty a... tam potřebujeme udržet právě. Jasně, jasně. No... Samozřejmě mám vzpomínky na učitele, kteří, kteří nebyli zlí, ale měli autoritu, protože to z nich vyzařovalo nějakým způsobem. Přesně, že jo? tak to je nejlepší autorita, ta přirozená. Jasně, jasně. Uh -huh. A to jsme se dostali tak trošku i k těm uh, slabším stránkám, které vidím já jako laik A jak, jak vidíš, jaké vidíš silné stránky dnešního školství a jaké vidíš uh, slabiny v tom vzdělávacím systému? Co by se, co by se mělo napravovat jakoby z tvého pohledu? Uh -huh. Myslím si, že inkluze byla hodně unáhlená, a teď se nahrnuli do školy vlastně asistenti pedagoga. Je jich docela dost. Stát to stojí spoustu peněz. Najednou asistenti vlastně nevěděli, co mají dělat, když to přeženu, a učitelé nevěděli, jak zacházet s asistenty. Bylo to lehce podle mě nepřipravené. A teď vlastně dokonce hrozí, že, nám, že se nám škrtne docela dost peněz na asistenty. Takže to je takový aktuální problém toho školství. A kdyby opravdu ti asistenti teďka tam už nebyli třeba další školní rok, tak uh, ta inkluze bude velký problém a může to nahrávat potom tomu státnímu školství právě. No. takže si myslím, že je velké riziko, že, že se ty nůžky otevřou mezi tím státním a soukromým školstvím, jako je to třeba teďka na západě v Americe. Jo, a ale přesto všechno, já jako starý chlap musím říct, že, že jsem vyrůstal ve třídě, kde bylo, kde bylo pořád, minimálně myslím 24, ale pořád ne, bylo kolem 30. Všechny ty, ty naše, já jsem byl ještě absolvent devítiletky a ta škola byla v Mikulově jedna, těch dětí bylo mnohem víc, mm. takže to bylo všechno po 30 a přesto všechno e, žádný asistenty jsme tam neměli. Mm. Ano, byl institut zvláštní školy, že ti, kteří, kteří nezvládli vlastně e, prakticky ten nástup do toho základního vzdělání, ale já jsem přesvědčený, že m, že to školství nevychovalo úplný pitomce, jo, mluvím novým sobě. <laughs> <jo>? <laughs> takže, <laughs> takže, e, a neměli jsme žádné asistenty, jo? byli mm. slabší, mm. někteří, byl institut propadání, že jo? takže někteří nám propadli tím sítem a ty, těch jsme se zbavili bavili, protože oni byli v páté třídě pořád, že jo, Je. ale, ale mh, že, že vlastně se to zvládlo i takto a dneska, dneska se mluví o spoustě těch problémů, e, ano, ty jsi to pojmenoval, takže teďka vlastně vidíš nějakou renesanci v tom, protože ty jsi renesanční ředitel, že jo? Ty, ty uh, ukazuješ, jak by to mělo být, jaké jsou trendy, takže uh, vidíš tam světlo na konci tunelu, že se to teďka vlastně se poučíme z těch chybek, které se teďka provedly a... Rozhodně myslím, že ano, já jsem, já jsem opravdu jako optimista a myslím, že i to, uh české státní školství jde správným směrem a teďka se chystají fakt jako velké změny. Záleží na to, jak zareagují ředitelé, ale my třeba te změny jdeme naproti. Já si myslím, že jsme, že jsme a budeme ještě modernější škola než teď. A světlo na konci tunelu rozhodně vidím. Uh samozřejmě dnešní doba, že jo, digitalizace, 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 zase určitá zkušenost, já jsem byl starostou nějakou dobu, 16 let v Mikulově, takže se mě to dotýkalo zprostředkovaně a občas jsem zažil, zažíval takovou úsměnou přírodu. to mě říkali uh, přátelé ze školství, že, že, si nevěděli rady s výpočetní technikou a teď ti děcka prostě jim je, Naopak učili děcka, ty učitele, jak, jak nakládat s digitální technikou. Uh, kam jsme se dostali? Jak, jak jsme v tom trendu modernizace? Mm -hmm. Budeme mít dost vzdělaných učitelů, aby jim ty děcka se jim nesmáli? Já když vidím ty dneska dvoulete, tříleté děcka s mobilem, který to ovládají líp než já, tak je tam určitý respekt. Poradíme si s tím? Je to tak, ono to všechno souvisí vlastně. I ta úcta vůči tomu učiteli vlastně. Může klesat, nemusí, ale velmi často třeba klesá, protože ty děti opravdu všechno, co, ty všechny ty pravdy, které by mohl vykládat ten učitel, tak si za 10 vteřin najdou na tom telefonu. Ale i nepravdy. Ale i třeba nepravdy. Hmm. A proto je potřeba na to velmi rychle jako zareagovat. Mně napadl jeden příklad. Já rád cestuju a rád se dívám do škol a byl jsem v, Izrael, v Izraeli, mluvil jsem s izraelským učitelem. A ptal jsem se ho, jestli mají zakázané telefony ve škole. A on říkal, bože, ne. Proč? Jako vždyť to, jako oni budou strašně potřebovat ty telefony. Hmm. A u nás je pořád takový jako dialog, jestli zakazovat telefony, jestli nezakazovat. Přitom už je to dávno vyřešená věc, že, že by se s nima opravdu mělo jako, pracovat. Jo. A spíše je učit kritickému myšlení, jak si přečíst a neletět na každý hoax. Hmm. I mediální výchova by měla probíhat. A takže potřebujeme na tohle reagovat. A učit je právě i s těmi digitálními pomůckami. Hele, to, je, to je možná zajímavá myšlenka, že místo toho, aby. Aby oni na tajňačku používali pod lavici a fotili si, že zrovna řediteli praskly gatě, že jo? nebo něco podobného, tak kdyby se vytěžili a pracovali s těmi telefony nebo s těmi moderními, moderními výdobytky, tak jo, to, to mě zajímá, protože to je takové to téma, které je oblíbené. A... Je to hodně aktuální. I třeba hmm. ve škole, když jsme se rozhodovali o novém školním řádu, jestli budou zakázané nebo nebudou zakázané telefony, tak ve zborovně různé názory. My jsme šli tou cestou, že telefony zakázané nejsou, ale snažíme se ty děti co nejvíce motivovat na nich nebýt. Takže opravdu pingpongové stoly na chodbách, všechny možné hry, relaxační místnost, aktivity, teďka budeme chodit na školní dvůr o přestávkách. A tak opravdu pozitivně motivovat, aby prostě neměli důvod, aby neměli čas na tom telefonu, jako nějak zabíjet čas někde. Mm, Super, jo. No a ty jako ředitel, že jo, který, který zpívá. Mm. A ty jsi mě prozradil, že tvůj žánr je nějaký poprok. Mm -hmm. Já jsem spíš rocker, metalista, ale taky bývalý muzikant. Hrál jsem na trubku v Dechovce, přesto vůbec to nejde dohromady. A tak jak, jak, jak vnášíš vlastně tu, tu, uměleckou vzdělanost do školství? Myslíš si, že to tam patří a posílil bys ještě to, řekněme, hudební vzdělání a umělecké vzdělání na škole. Já si myslím, že to rozvíjí ty, ty děcka, když když trošku se rozptýlí, uh -huh. nahrázně tím, tím rozpílením. Podle mě to rozhodně jde ruku v ruce. Opravdu musím třeba říct, že na tom CD, které jsem teďka vydal, tak protože jsem si vědom, že jsem ředitel školy, není jediné z prosté školy, eh, jediné zprosté slovo. Uh -huh. Není tam nic o alkoholu, nic o drogách, je to takové jako baby friendly, bych řekl, takže uh -huh. musím to trošičku ladit i do toho, že jsem opravdu jako de facto úřední. Ale, ale rozhodně to patří podle mě to veřejné působení k té roli toho učitele nebo, nebo hmm. ředitele a je taky potřeba jít těm lidem trošku naproti těm, těm dětem a jo. Být pro ně člověk a ne jenom nějaká ta formální role, jenom ten učitel, ředitel. Jo, ale, a ředitel. ale vím, že, že ty školy mají poměrně velkou e, volnost, za nás to tak nebylo, byly jedny osnovy a, a vy si můžete hodně, hodně pracovat, takže e, když je ředitel vlastně zpívající ředitel, tak je tam preference i k tomu uměleckému směru, v těch osnovách se to projeví? Tam to záleží hodně právě na tom řediteli, protože je nějaký rámcový vzdělávací program, který je pro všechny základní školy stejný jo. a potom je školní vzdělávací program, který vlastně každý ředitel ručí za ten svůj. Takže je v tomhle opravdu velká benevolence. U nás je tam toho vzdělání hudebního docela dost, za což jsem rád, není to jenom díky mně, ale. Máme velkou tradici, máme Valtický modrásek sbor, který tam funguje desítky let. Já jsem tam chodil jako žák a teďka s nimi, s nimi rád vystupuju, no, tak když je doprovázím s paní učitelkou. Takže já tomuhle přikládám velkou váhu a myslím si, že ta škola by měla podporovat tu kreativitu a tohle je jedna z cest. Jo, to mě nahrává ještě k otázce vlastně, že jsme množina dětí, někteří jsou pomalejší, když to řeknu slušně, a někteří vnikají. A teďka vlastně, pokud ten, ten, premiant není vytížený, tak může sklouzávat k tomu, k té šedí, k těm ostatním. Máte nějaký systém, jak takový ty vý, výrazněji talentovaný děti, jak jim, jak jim pomoct v tom, aby mohli růst? Samozřejmě máme školní poradenské pracoviště, máme školní psycholožku a tak, takže se snažíme tohle fakt co nejrychleji odhalit, protože je to důležité a jsou to věci, kterých si třeba rodiče ani nemusí všimnout a může se to projevit ve škole. Takže úplně nejdůležitější je to prostě a nejtěžší je to poznat mm. opravdu nej, co nejdříve a rozhodně rozvíjet dál. Já jsem dokonce takhle, když jsem ještě nebyl ředitel, ale učitel, tak jsem jednoho žáka trošku přiměl, jako říkám, ty máš fakt jako sluch, jako pojď na něco hrát. A on začal hrát v sedmé třídě na baskytaru a je na konzervatoři. Hmm. Takže tam mi rodiče jo. strašně poděkovali a mě zase bylo ctí, že tohle se vlastně stalo, že, že jsem tento talent jako podpořil. No a je tohle hlavně prostě o učiteli na to, Ta škola je prostě o těch učitelích a strašně moc o těch rodičích a, a o jak spolupráci těch dvou. Teď nemluvím jenom o uměleckém zaměření, ale uh, může se ti tam objevit nějaký jaderný fyzik uh, nebo biolog dobrý. Uh, jak se dá takovému dítěti pomoct? Protože samozřejmě ten kolektiv ho vždycky trošku stahuje zpět. Že jo? Jak se dá ten premián posunout? Může být. Je na to právě jednoduchá cesta, která trošičku souvisí s Montessori výukou, protože děti od přírody se rády vzdělávají. Jo, mám syna roka půl a vidím, ten okoukává všechno, napodobuje, rád, rád se učí. Všechny děti to tak mají, dítě to tak od přírody má. A to vzdělání nemusí být jako, že sedí 6 hodin ve škole a poslouchá něco, ale opravdu jenom poskytnout ty správné podmínky, dát hodnotné podnětné prostředí a nechat ho, ať, a, ať se učí. Takže i když je tam třeba nějaký jederní fyzik, tak podle mě ten toho v deváté třídě, pokud je to opravdu tán, bude umět mnohem víc než ten učitel. A na tom učiteli je jenom to, mu poskytnout ty podmínky. A hlavně to teda poznat a vlastně mu jenom nebránit. A to mě musíš ale trošku vysvětlit. Montessori výuka, to je, to je prostě co? Um, uh -huh. I pro mě, i pro samozřejmě diváky. Ano. Je to... Styl alternativní výuky, ale jsou tam prvky, které by podle mě neměly být alternativní, ale de facto patří do normálního moderního jako vzdělávání. Montessori výuka je o tom, že dítě se učí velmi dost samostatně, ale má skvělé podmínky pro to. Mhm. Jo, takže třeba Montessori třída vypadá tak, že jsou prvňáčci, druháčci, třetíáčci dohromady mhm. a je to třída, kde nejsou normální lavice v řadách za sebou, jak v kostele, ale jsou tam jednotlivá stanoviště, strašně moc pomůcek, které pomáhají v matematice v češtině ve všech předmětech. Ti žáci i spolupracují, heterogenní skupiny, takže i ten třetíáček pomáhá tomu prvníáčkovi a navzájem. Mezi nimi učitelé chodí a pomáhají jim, ale je velký důraz kladen na tu samostatnost a na ten přirozený vývoj. Yo. A dovedu si to přece ve velké škole, že se vyselektuje vlastně skupina dětí, o kterých se ten talent odhadne, ale na, běžný, na běžných malých třídách, třeba na obcích, kde, kde si ani nemůžou dovolit vytvořit takovou samostatnou skupinu. Tam se dá individuálně pracovat s, tím, s těmi dětmi, že nějaká malá skupinka v jedné třídě se vytvoří, nebo nebo, tou, nebo musí rodiče hledat vlastně třeba školu ve větším městě. Je to tak právě, že škol, školu ve větším městě, že najdou mnohem větší asi pravděpodobnost aktuálně, protože třeba když jsem učil v Praze, tak my jsme byli škola, která byla takhle na půlu Montessori, k nám šli ti lidi, kteří chtěli tento směr, lehce alternativní, ale asi kilometr od nás byla škola, kde děti chodili v uniformách a měli hmm. to nelajované. Já třeba jako ředitel ve Valticích, kde je jedna základní škola pro všechny, tak se potřebuju de facto zavděčit všem vlastně a to mm -hmm. je na tom to nejtěžší. A mám tam opravdu uh, lidi, kteří ví, že jsem nějak uh, působil v Montessori stylu, takže a uh, opravdu by to rádi uh, zavedli a mám tam stejně tak příznivce klasické výuky. Takže uh, jdu cestou opravdu jen nenásilně zavádět nějaké prvky do té, do té vlastně normální vý, výuky. Ano. To se mi líbí, protože já mám trošku pocit, že dnešní, dnešní, společnost se tak nějak věnuje spíš tomu rovnostářství a že všichni by měli být stejní a, a, když někdo vyčnívá, tak hned se ukazuje na něj a zase když někdo moc pomalej, tak se, tak se nějakým způsobem ostratizuje. Takže, takže, pokud se najdou ty nástroje, jak ty talentovaný lidi, protože budeme je potřebovat, co si budeme nalávat, či dál víc, tak, tak určitě. A teď u toho mě napadá vlastně a vrátím se k té inkluzi. Jako jo. Já jsem tu se jako lajík a omlouvám se všem odborníkům, jsem tu inkluzi považoval za, za naprosto cestnou, kdy vlastně do kolektivu, řekněme, průměrných lidí, žáků, z části vyčnívající nějaký premianty, dáme, dáme pomalejší děti a ten jeden učitel, možná s asistentem se přizpůsobují vlastně té většině, brzdí tady ty talentované děti, tak jsem se na tu inkluzi nedíval moc dobře. Mně mm. napadá jeden příklad. Mám známého, který chodil do speciální školy. A teďka je to manažer na letišti. Vydělává, myslím, víc než já, jako ředitel. A naprosto chytrý borec, perfektní kluk. A když jako zapomíná na tu školu, tak řekne, jo, já jsem, jenom, já jsem byl takový speciální, ale je to vlastně sranda. A nic jako špatného, že že by byl odloučený od, od těch ostatních, se mu jako životě nedělo. Takže hmm. já si myslím, že ty speciální školy měly a doteď vlastně mají, protože v Mikulově je jedna speciální jo. škola že? a je skvělá. Uh, takže mají své místo a vůbec není ostuda vlastně tam být jako zahrazen. Přesně, tak tam jsem, hmm. uh, a je tam, je tam i možnost vlastně, protože některé to dítě může být no, jako by opožděné, uh, ale nám správný výraz, jako uh, myslím v tom vývoji a přitom má všechny předpoklady všechno dohnat uh, a uh, když se mu více budou věnovat ve speciální škole a nebude trpět jako, jako nebude handikupovaný v té společnosti, která je mnohdy i ty děti dovedou být zlí, že jo? když vycítí cítí nějaký handicap, tak si myslím, že, že tam může vyrůst přesně spousta ještě, když se jim pomůže uh, jakoby plnohodnotných, uh, uh, i ve vzdělání plnohodnotných lidí. Takže tak. uh, asi, asi se bude muset něco napravit. Já nevím teďka, jestli ta inkluze uh, běží tak, jak se zavedla a jestli, jestli ty problémy se teď nějakým způsobem odstraňují a nebo je to jenom na, uh, řekněme, osvícených ředitelích, kteří si s tím nějak poradí. No ono teďka vlastně hrozí, že nám m, trošku skrohnou peníze na, na, asistenty, takže to možná bude problém. Jinak si myslím, že to vlastně začíná jako fungovat pomaličku, jo? že mě přišla trošku unáhlená, ale teď třeba my jsme měli i školení pro učitele a asistenty, jak spolu vlastně fungovat a myslím si, že to funguje jako dobře, takže teďka ideálně bych to tak vlastně jako nechal, když už je to rozjeté a jenom doufám, že, že těch asistentů nebude míň. No. No jo, ale my se neustále bavíme a i v té velké politice to řešíme často a pořád, že je pořád málo peněz a pořád jsme v nějaké stávkové pohotovosti a ona ta pokladna, víme, máme 3 biliony dluhu, není to bezedné a teďka vlastně vám zebereme asistenty, poradí si s tím učitele? To je právě ta otázka. No, já věřím, že jo, jako vždycky byly uh, třídy 30 člené. Teď máme třeba u nás máme průměrně asi 17-18 žáků ve třídě, takže nic z toho jakoby, nešlo zvládnout. Jo? Je to, já myslím, že to zvládneme určitě. Jo, jo. jo to... Rád to slyším <laughs> uh, a s tím samozřejmě souvisí ten m, profesní rozvoj nebo vývoj. Uh, ty pedagogiky a to vzdělávání, zase bych se třeba otřel o tu digitalizaci. Mm -hmm. uh, jestli, tomu, jestli vůbec <laughs> učitele teďka tomu trendu, který je překotný, že jo, ten vývoj je překotný, jestli, jestli budeme stačit. Jo, že, že jak je to vlastně s tím do vzděláváním? Dneska, dneska uh, když se podíváme na telefony, které byly před pěti lety, co uměli a co umí dneska telefony, yeah, yeah. co umí vlastně počítače dneska, uh, strašně rychle to letí. Um, jak jsou připraveni učitele? vlastně na ten, na ten vývoj? To velmi záleží na řediteli, protože tady prostě to je zrovna oblast, na kterou my zháníme finance a ty školení, o nich jako rozhodujeme, takže u nás třeba, já si troufám říct, že není jediné školení, na které bych jako někomu zakázal jít. Když některý z učitelů přišel a řekl, můžu na tohle školení, takže bych řekl, že na to se nikdy, nikdy nestalo, takže podpořím každý nápad, každou vlastní iniciativu k tomu ale máme školení pro celou zborovnu. Takže třeba aktuálně to bylo právě skvělé školení od Národního pedagogického institutu na spolupráci uh, učitelů a asistentů. To bylo super. Byl u nás Robert Čapek, líný učitel, si říká, uh, taky pro celou zborovnu a, a bylo to super. A to je takový základ. No a potom, když někdo z učitelů si přijde s nějakým tím nápadem, tak vždycky řekneme, že jo... Uh, jsou na to prostředky, jak to platit uh, třeba ze šablon takzvaných, což jsou dotace Evropské unie. A to už je právě na tom řediteli, jestli, jestli to vyběhá a jestli to zajistí. Je, jak se dají motivovat učitele, aby vlastně rostli s tím, s tím vývojem, že jo? aby nezakrněli a byli tam takoví ty brotosauři, kteří to mají 20 roků pořád stejně. Ta potřeba mo, motivace existuje a já vím, že nejsou to vždycky jenom peníze, že jo, a zvlášť učitelů platí ta profesní jakoby hrdost, že, že to není jenom o těch penězích. Dají se nějak motivovat nějakým způsobem, aby, aby rostli a aby s tím vzděláním pokračovali? Určitě. Já si myslím, že když je správný leadership, když je jako dobrý ředitel, tak opravdu s nimi táhne za ten jeden pro vás. A to je asi naše role, abychom vzbudili nějaký zájem v nich. A potom jejich role je, aby zbudili zájem v dětech se vzdělávat. Takže úplně to stejné. Co my s učiteli, tak oni, oni s dětmi. Takže no. vlastně m, ta úloha je manažerská, že jo? A vlastně, ten kolektiv ano. prostě vést někam a tak jim vysvětlit, že třeba těch peněz není je, úplně ne. tak, jak by měli nebo mohli mít v nějaké třeba v nějaké, no. privátní sféře. Přesně tak měst. narazil jsem na důležitou věc, že teďka vlastně ta úloha toho ředitele je velmi manažerská a je problém, podle mě, a, nebo nevhodně nastaveno málo kdo vlastně, kdo jde na pedagogickou fakultu, tak tam jde s tím, že chce být ředitel. Jo? jo. Přitom ten ředitel musí mít otučených několik let, teďka nevím, jestli to bylo pět nebo kolik, a musí to být de facto učitel. Takže proč se vzdělává vlastně jako ředitel, vlastně musí mít to stejné, co jako učitel, musí mít otučeno, Mm -hmm. jo, přitom ta práce je úplně jiná. Mys myslíš si, že by vlastně i ta forma vzdělání e, se mohla někde rozdělit? A teďka jsme učitelé specializovaní na to, a já chci být ředitelem? Jako... Podle mě by to mohly být jo, vlastně zvlášť úplně manažery, jo, mm -hmm. protože je ta práce úplně jiná. Já jo. jsem zkusil, a já jsem si vyzkoušel být asistent pedagoga, to mě bavilo, vyzkoušel jsem si být učitel, to mě bavilo, a teď mě uh, baví být ředitel. Jo, jo. Mě vlastně škola nebavila jenom jako, jako žáka. Jo Jo. Ale, tak, ale každá ta práce jo. je úplně jiná. Jo, jo. A ano, a samozřejmě být učitelem je jedna věc a být manažerem instituce, tam je od odkotelný, od kuchařek a přesně prostě tá, všechny, všechny momenty, tak. že jo? Ekonomika taky, že udržet chodbu. Já se cítím trochu jako školník, uh, uklízeč. Uh, učitel z velké části, no, manažer, všechno dohromady. Teď mi napadla, když jsi umělecký založený a já si myslím, že dneska chronicky chybí dětskám pohyb, Uh, a vím, jak dneska všichni dneska běhají s omluvenkama, že nemůžou cvičit, nemůžou chodit, nemůžou nic, nemůžou dýchat. Uh, jak vidíš tady tenhle, tenhle problém společenský? Já si, když vidím ty obtloustlí děti, kterých je strašně moc, to jo, se jo, taky jo, nesmí jo. říkat dneska, uh, všichni jsme si rovní, ale prostě um, ta obezita v té společnosti prostě je. Je, yeah, je. Yeah. Na jednu stranu si myslím, že by třeba někdo, kdo se snaží, nějaký žák, třeba něco mu fakt jako nejde udělat, kutrmelec a tak, že by měl být jako špatně jako hodnocen, neměly by za to padat špatné známky, ale na druhou stranu to vidím jako obrovský společenský problém, že ten nezájem o ten pohyb u dětí, je to tak, prostě sedí u počítače nebo na telefonu u TikToku a, a je to obrovský problém. Ve Valticích naštěstí máme skvělého tělocvikáře, který jako opravdu děti motivuje. Mimochodem je taky sám právě atlet, takže tento problém až tolik jako neřešíme. Máme velké sportovní úspěchy, ale společensky je to obrovský problém. Tem dětem právě potřebujeme dát nějakou motivaci, na těch telefonech jenom nesedět a nebýt u těch počítačů. No, musí je to prostě, musíme to udělat tak, aby je to všechno bavilo. A to souvisí s tématem vlastně, jak školy spolupracují rodiči, protože já si myslím, že, že z velké, z velké části, z velké části mají vinu rodiče, že vlastně místo toho, aby sami motivovali to děcko, tak oni ho, oni ho spíš brzdí a píšou mu tu omluvenku, že to nesmí a to nesmí. Tak jak, jak se snaží škola, škola spolupracovat s těmi rodiči? No ta spolupráce je naprosto klíčová, máš pravdu, že jako za tohle podle mě třeba z 80% zodpovídají de facto rodiče. My jsme s těmi dětmi jako na chvilku, jo? Hmm. A, nebo třeba ten tělocvikář opravdu jednou týdně hoďku ale je to, je to o rodičích. Vše, jako všechno ve škole. My potřebujeme tu spolupráci. Já jsem třeba jako ředitel, se cítím hodně otevřený rodičům a, a s každým nápadem, co přijdou, já je přivítám. A vyloženě jsem rád s nimi velmi často v kontaktu a je to o té spolupráci. Já ve svém věku už hodnotím ten svůj život nějak zpětně a říkám si, že ten život by neměl být jenom o práci a přestože máš teďka jako přešplněná elánu a chceš tu školu zvelebit, co děláš ve vo volném čase, teda kromě muziky, protože to, to vidím, že to asi zabere hodně. Přesně tak, je to, je to muzika primárně, takže to je můj velký koníček a takže koncertuju teďka de facto celé prázdniny každý víkend vydávám CD zpívající ředitel, že jo? No a jinak je to rodina, mám uh, roka půl syna a manželku, takže, uh, takže s nimi trávím každý, každý volný čas. Jo, um, no. s, nějaké výlety s něma nebo, nebo dovolená? Co dovolená? Jako? Uh, dovolená. My jsme, my jsme takový, že my jsme teďka s manželkou jeli na týden na hory, ale vzali jsme si k tomu 20 dětí, takže Aha, <laughs> jsme <jo>. měli <laughs> pořád uh, takhle, takhle tábor, jo. takže ty mm -hmm. máme turnusy vlastně tři. Mm -hmm. No, na jeden vlastně ani nestíhám jít, protože i ředitele vlastně musí být i o prázdninách ve škole, takže normálně si čerpáme dovolenou jak běžní zaměstnanci. Takže veškerou dovolenou čerpám na tohle. A teďka plánujeme, já miluji cestování jako off-season, mimo, mimo tu hlavní sezónu. Hmm. Takže my jsme si třeba dovolili si vzít dovčů a, a v zimě si dát nějaký Egypt a tak. A teďka fakt jenom Česko a plánujeme někam dohora, a možná nějaké Slovinsko nebo jo. něco autem, něco jako menšího. A jinak ptal se, se ještě na ten volný čas, a to souvisí taky s tou mojí prací ředitele. Spívající ředitel není jenom CDčko moje, ale je to i takový projekt na sociálních sítích, konkrétně na TikToku. Sleduje to tam 18 tisíc lidí. Mm -hmm. Jsou to z většiny žáci devátých ročníků, kterým s manželkou pomáháme si připravovat na střední školy. Mm -hmm. Takže tím trávíme vždycky každou středu večer. Uh, už nás trošku tlačí čas a já si nemůžu odpustit jedno téma. Když jsem se účastnil takové debaty, jmenovalo se to víno do škol, mm -hmm. A m, protože m, my jsme tady vinařský region a zjišťujeme, že vlastně naše děti, tak jak se oddělila vlastně ta práce, že každé děcko muselo jít kopat do Vinohradu a teď už, teď už je to trošku někde jinde, tak zjišťujeme, že vlastně uh, není úplně to povědomí o tom, v jakém regionu žijeme, co se tady vyrábí, co je stěžení pro ten region, že jak to souvisí s tou výukou? Máte, máte třeba v občanské nějaké výuce, umíte, umíte předávat tu, tu, regionální zkušenost, ať je to folklor, ať je to, to víno, které nás tady drží, ať jsou to ta, ta zelenina, ta výroba, to mě trošku chybí v tom školství, taková ta regionalita, že tady vyrostly děcka v moravském, Jomrovském kraji, v baště vína, ve Valticích, mm -hmm. jo? a oni jsou vlastně, nejsou vůbec vedení k tomu. A to školství trošku z mého pohledu jako pokulhává v tomhle. Tak víno do no Může to tak být, ale ve Valticích to, v Valticích by ti to, to nechybělo, mm. protože my spolupracujeme se střední vinařskou školou, Jasně. kteří pro nás dělají super work workshopy, děti přijdou, z uh, hroznů si udělají uh, šťávu, všechno si to jako vyzkouší. Hodně našich studentů potom pokračuje uh, jako studenti střední vinařské školy. A je, není to jenom o té vinařské škole, ale i o těch exkurzích a výletech kolem to povědomí o tom regionu je rozhodně důležité a ve Valticích to podporujeme. Super. To, na závěr si myslím, že krásná tečka. Já ti, jak jeho ředitelí, přeju skutečně v té renesanci spoustu úspěchů a, a, budeme se těšit na ty, na ty žáky, kteří budou posunovat tu naši společnost dál. Já, děkuji, Já ti taky přeju hodně úspěchů. Moc děkuji za pozvání. Rád jsem si pokecal takhle o Super, díky. Super.